A jedním z tajemství, myslím, je, že když máte inspirující myšlenku, musíte jí věřit a jednat podle ní. Nevěděl jsem, jak to provést. Netušil jsem, jak prodám těch 400 000 výtisků. A pak jsem v obchodě zahledl ten známý časopis Inquirer. Viděl jsem ho už milionkrát, ale jen jako kulisu. A z ničeho nic mě to prásklo do očí. A mě napadlo, kdyby o mé knížce napsali, určitě by si ji 400 000 lidí koupilo. A asi za 6 týdnů jsem měl v New Yorku přednášku a na konci ke mně přišla jedna dáma a říká: To bylo skvělé, dáte mi interview? Hned vám dám vizitku. A já na to, pro koho píšete? Jsem na volné noze, ale většinu věcí prodávám Inquireru. V tu chvíli se mi vybavila melodie ze Zóny soumraku. Na. Jakože, jo, ono to fakt funguje. Takže ten článek vyšel a prodej knížky začal stoupat. Ale co tím chci říct je, že jsem do svého života všechny ty události, včetně té dámy, přitahoval. A abych to trochu zkrátil, ten rok jsem 100 000 nevydělal, bylo to $92 327. Ale nebyli jsme deprimovaní a neříkali, to nefunguje. Říkali jsme, to je ohromný. A žena mi říká, když to šlo se 100 000, šlo by to i s milionem? A já říkám, nevím, asi jo, zkusíme to. Nakladatel mi pak opravdu vypsal šek za autorský honorář první knihy Slepičí polévky pro duši. A přidal smajlíka, protože to byl první šek na 1 000 000, který vypsal. Takže to znám z vlastní zkušenosti, protože jsem taky chtěl zjistit, jestli to tajemství funguje. Prověřil jsem to a fungovalo. A teď z toho čerpám každý den svého života. Umím si představit, co si asi hodně lidí, co nás sledují, myslí. Je to, jak můžu přitáhnout víc peněz do svého života. Jak získám víc těch papírků. Jak se stanu bohatším a úspěšnějším. Jak si, když mám rád svou práci, poradím s úvěrem na kreditce. Vždyť přece existuje nějaká horní mez možných příjmů, těch, které právě dostávám v práci. Kde těch peněz vezmu víc? Chtějte je. Opět se vracíme k jedné z věcí, o které celou tu dobu mluvíme. Vaším úkolem je říci si, co si přejete z toho katalogu vesmíru. A jestli si přejete peníze, řekněte si, kolik byste chtěli. Chtěl bych nečekaně získat $25 000 a to do 30 dnů. Nebo něco jiného, aby to pro vás bylo uvěřitelné. Většina má za cíl zbavit se dluhů. To vás nechá v dluzích navždy. Přitáhnete to, na co myslíte. Namítnete, že je nechcete. Je jedno, jestli je chcete nebo ne. Když myslíte na dluhy, tak dluhy přitahujete. Zařiďte si automatický systém splácení dluhů a začněte se soustředit na úspěch. Často od lidí slyším, příští rok chci dvojnásobný příjem, ale z jejich chování zjistíte, že nedělají, co by měli, aby to uskutečnili. Znáte to, hned obrátí a řeknou, to si nemůžu dovolit. Dobře, staníš se, tvé přání je mi rozkazem. Když se soustředíte na nedostatek a nouzi a na to, co nemáte, doma se kvůli tomu vztekáte, probíráte to s přáteli, říkáte dětem, jak máte málo. Na to nemám peníze, to si nemůžeme dovolit. Tak co čekáte? Nikdy si to nebudete moct dovolit, protože přitahujete ještě víc toho, co nemáte. Jestli chcete dostatek, jestli chcete blahobyt, tak se zaměřte na dostatek. Zaměřte se na blahobyt. Když jsem poprvé slyšel o tajemství, chodily mi účty. Každý den jsem měl v poště velký šťůsek složenek. Řekl jsem si, jak bych to mohl zvrátit. Zákon přitažlivosti říká, že na co se soustředíte, to dostanete. Tak jsem vzal výpis z účtu, zabíjel jsem zůstatek a přepsal jsem ho. Dal jsem tam přesně tolik, kolik jsem chtěl v bance mít. Napadlo mě, co kdybych si představoval, že mi chodí šeky. A tak jsem si představoval, že mi chodí jenom šeky. Trvalo to jen měsíc a věci se začaly měnit. Je to ohromující. Dneska mi chodí samé šeky. Dostanu i pár složenek, ale šeků je víc. Učili mě, že peníze znamenají jenom dřinu a dřinu. Dala jsem si tedy heslo peníze přichází snadno a často. Ze začátku to působí jako lež, že? Část mozku vám říká, to je lež, to je dřina. Takže musíte dát pozor na tuhle přetahovanou, která chvíli trvá. O vytváření bohatství platí, že bohatství je postoj. Je to jen o tom, jak přemýšlíte. Řekla bych, že 80% mých konzultací s jednotlivými klienty je o jejich psychice a o tom, jak přemýšlí. Poslouchají a pak řeknou, vy to dokážete, ale já ne. Každý člověk má ale možnost změnit způsob, jakým přistupuje a jedná s penězi. Potkávám spousty lidí, kteří sice vydělávají ohromné sumy, ale jejich vztahy jsou na prd.
To je technický termín a to není bohatství, vůbec ne. Můžete jít za penězi a udělat terno, ale to vám nezaručuje bohatství. Neříkám, že peníze nejsou součástí bohatství, to určitě ano, ale jen částí. A pak potkávám lidi, kteří žijí takzvaně duchovně, ale jsou věčně nemocní a švorc. To také není bohatství. Náš život by měl být bohatý ve všech oblastech. Mnoho lidí v západním světě usiluje o úspěch. Chtějí svůj dům, chtějí mít skvělý biznis, chtějí všechny tyhle věci. Ale jak nám ukázal průzkum, tyto vnějškové věci nám nutně nezaručí to, co skutečně chceme, a to je štěstí. Takže jdeme za tím vnějškovým a myslíme, že nám to přinese štěstí, ale je to naopak. Musíme jít nejdřív za vnitřní radostí a vnitřní vizí. Pak přijdou i všechny ty vnějškové věci. Tajemství pro mě v podstatě znamená, že jsme sami tvůrci našeho vesmíru a že každé přání, vše, co chceme vytvořit, se v našem životě projeví. Proto je velmi důležité, co si přejeme, na co myslíme, jaké máme pocity, protože se to projeví. Jednou jsem byla na návštěvě u jednoho uměleckého ředitele od velmi známého filmového producenta. A v každém rohu tam měl nádherný obraz ženy, nahé ženy s nějakou látkou. V takové póze, jakoby říkala, ty mě nezajímáš, si jen vzduch, chápete? Řekla jsem mu, myslím, že máte problém se ženami. Vy jste nějaká jasnovidka? To ne, ale 7 míst. A všude ta stejná žena. Ale mně se to líbí, sám jsem je maloval. To je ještě horší, říkám. Dáváte do toho všechnu svou tvořivost a představivost. Byl to nádherný mužský, obklopený ze všech stran těmi herečkami, protože to byla jeho práce a neměl žádný vztah. Ptám se, co chcete? No, chtěl bych mít 3 rande týdně. Dobře, namalujte se se 3 ženami a povězte to do každého rohu. A za půl roku ho potkám v Evropě a ptám se, co vy a ženy? Skvělý. Sami mi volají, všechny mě chtějí. Protože si to přejete. Teď mám 3 rande týdně. Jsem na roztrhání. To je skvělé. Ale chtěl bych se už usadit. Chci manželství a chci romantiku. Tak to namalujte, ano? A tak namaloval nádherný romantický vztah. A rok na to se oženil a je moc šťastný. Protože opět projevil své přání. Měl to přání v sobě už roky, ale nic se nestalo, protože se to přání nemohlo projevit, protože na vnějškové úrovni tím svým domem to celou tu dobu zároveň sám popíral. Takže když toto víte, můžete si s tím začít hrát. Takže ve vztazích je velmi důležité nejdřív poznat, kdo do toho vztahu vstupuje. Nechte partnera. Musíte poznat sami sebe. Jak můžete čekat, že se bude z vaší společnosti těšit někdo jiný, když se z ní netěšíte vy sami? A opět platí zákon přitažlivosti o tom, co do svého života přinášíte, a to si musíte vážně ujasnit. Zamyslete se nad touhle otázkou. Chováte se sami k sobě tak, jak byste chtěli, aby se k vám chovali ostatní? Vy sami se stáváte svým řešením. Není to něco mi dlužíš, chci, abys mi dával víc. Ne, dejte si víc sami, udělejte si čas a dejte si víc. Naplňte se sami až úplně po okraj. Začnete sami přetékat a dávat. Vstupovala jsem do mnoha vztahů a čekala po partnerech, že mi ukážou mou krásu, protože jsem svou krásu neviděla. Když jsem vyrůstala, mými hrdiny nebo hrdinkami byly bionická žena, zázračná žena, Charlieho andílci. Byly sice úžasné, ale nevypadaly jako já. Teprve když jsem se do sebe sama zamilovala, do své čokoládové kůže, svých plných rtů, oblých boků, kudrlin. Teprve až v této chvíli, kdy jsem se začala milovat, dostali ostatní možnost zamilovat se do mě také.
Víte, je na nás něco tak velkolepého. Já už to pozoruji 44 let. Dal bych sám sobě pusu. Protože se do sebe zamilujete. Nemluvím o namyšlenosti. Mluvím o zdravé úctě k sobě samému. Jak milujete sebe, milujete i ostatní. Velmi jsme si ve vztazích zvykli stěžovat si na ostatní. S kolegy v práci je to k neunesení. Manžel mě dohání k šílenství, mám děsně líné děti. Pořád se soustředujeme na ostatní, ale aby naše